Jak se tak koukám, čeká nás toho skutečně mnoho, vážení přátelé. Jo, omlouvám se, že mám kapucu. Pokud jsem někoho pohoršil, zapomněl jsem na to. A tak už budu teďka bez kapuci, jo? Čeká nás tedy toho skutečně mnoho, jak jsem řekl. We've got a lot of ground to cover. Máme hodně půdy, kterou musíme pokrýt. Fakt se to takhle říká? V angličtině jo, ale v češtině nevím, jak se to říká. We have a lot of ground to cover. Musíme probrat hodně věcí. Za prvý, dobře, přijel jsi do města. Jo, teďka ses tam už nějak dostal a teď potřebuješ najít třeba, dejme tomu, svůj hotel. Potřebuješ oslovit někoho na ulici. Jak oslovujeme správně lidi na ulici? No ze všeho nejdřív je musíme nějak jakoby na sebe upozornit. Jakože nebudeme na něj dělat halo, pane. Nejlepší, co můžeš říct, excuse me. Po případě velmi často zkracovaný na pouhé excuse me. Jo, ne excuse me, ale stačí jenom říct excuse me. Excuse me, sir, excuse me, miss. Jo, lidi bys měl obyčejně jako oslovovat sir a miss. Nebo může říct paní, může říct ma'am, ale to je takový zbytečně formální. Jo. Ale ma'am je v pohodě, jakože madam. Jo. Takže řekneš excuse me. Po případě můžeš říct sorry. Popřípadě, kdybys chtěl být hodně formální, tak se dá použít slovo pardon, nebo pardon me, popřípadě dokonce beg your pardon, žádám si o vaše odpuštění či prominutí, ale to je zbytečně takový, víš co, nafrněný. No. Takže teď jim řekneš jako nějaký excuse me a pak můžeš použít frázi něco ve stylu promiňte, že vás ruším. Excuse me sir, sorry to bother you. Sorry to bother you znamená nerad vás obtěžuji. Je to taková frajerská věc, kterou do toho můžeš vlepit. Je to zdvořilý, ale zase opět, no, pokud budeš v Bulharsku, tak úplně ti ta fráze tam nebude užitečná, ale pokud budeš v anglicky mluvících zemích, super způsob, jak to udělat hezčím, jednoduše řečeno. Excuse me, sir. Sorry to bother you. A teď se chci zeptat, kde něco je. Samozřejmě, že můžu říct jednoduše where is the bla bla bla, jo, ale jsou hezčí způsoby, jak to můžeme říct. Například, do you know where bla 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 is? Tam by správně měl být tenhle ten slovosled, jo? Do you know where this hotel is? Hotel se vyslovuje, snad už to všichni vědí, taky jsem to říkal mockrát i v kurzu na výslovnost, ne hotel, ale hotel. Do you know where hotel Praha is, jo? Jedna z těch dalších zdvořilostních frází, jak se někoho na něco zeptat, je do you mind telling me? Sloveso mind znamená jako, že jestli ti něco nevadí. Například I don't mind, nemám s tím jako problém. Are you okay with your ex-girlfriend being here? Well, I don't mind, nevadí mi to. Takže do you mind telling me? Nebo do you mind me asking? Popřípadě do you mind if I ask? Ale to je zbytečně komplikovaný. Do you mind telling me where the square is? Nevadí vám mi říct, kde je náměstí? Ty populární turistické destinace mají jeden problém. A to, že je tam hodně turistů. Takže se ti může velmi často stát, že se chceš na něco zeptat, ale ten člověk je turista a zrovna tak neví, jak se dostat k tvému hotelu. A proto je dobrý znát frázi, jako jak se zeptat, jestli ten člověk je místňák. Jo? Záměrně říkám místňák, a ne místní, protože nepleť do toho češtinu, neříkej are you local. To je o člověku špatně, to jako are you local bez ničeho zní blbě. Jo, local se jako místní používá, ale spíš jako přídavný jméno local pubs, local, já nevím, cuisine a tak dále. Ale o lidech řekneš spíš a local, čili are you a local, nebo are you guys locals. Jste místní, nebo jednoduše, are you from around here? A kdybyste to už vůbec nechtěl komplikovat, tak si zeptáš jenom, do you live here, nebo do you know the city a tak, jo. Ale, are you locals, krásný způsob, jak se zeptat, jestli jsou ty lidi odsud, ok? Tohle to není vyloženě kurz, který bys tebe měl udělat jako skoro rodilýho mluvčího, který používá ty nejnádhernější fráze. Ale ono přece jenom opakovat pořád dokola, where is, zní dementně. Můžeš to říct jinak a je to jednoduchý a častý a hodí se ti to znát. How do I get to? Jo, jak se dostanu, jinými slovy. Nebo how can I get to? Jak se můžu dostat? How do I get to the cathedral? Jak se dostanu ke katedrále? Takhle se by the way vyslovuje, Češi to neumějí. Cathedral. Drl. Jo, je tam a. Cathedral. Důraz na druhou slabiku. How can I get to the cathedral? A to, co už jsme říkali, can you, nebo do you mind telling me where the cathedral is? Jo? Nebo, is this the right way to the cathedral? Je tohle správná cesta ke katedrále?
nebo what's the best way to get to the cathedral? Jo, jaký je nejlepší způsob, jak se dostat ke katedrále?